Dobrý den, zdravím vás Patrik a Petr. budeme natáčet, tady máme dnes všechno za sladkosti, takže začneme dvouma bombonama, mým, 2 soft, plot. A bude to a dáme to hodně lajků, odběry a všechno možné, aby to viděli všichni. Dále tady máme kládové kachničky. To je dobrý. Dvoje žvejkačky. Takové to. Oh. Jedny mentosové takový blbosti. Ne, bombony. House. Okay. Mezi tím je i jedno kuřa. No, to je asi a jo, ještě jsem něco zapomněl. Ne. A takové to bombony. Ano. Tak. Začneme bombonama. Soutěží, kterou dám otázku. Tak vymýšlím otázku pro Petra za červený bombon, když ji neuhodnu červený bombon je můj. Petr dostane žlutý. To nechce. Jdem? Ale tam se dělá. Plus mi slovo z vycházených písmen I, A, K, T, S, L, A. Kejďa. Ne. Takže červený bonbon je můj, ty máš žlutý. A bylo to atlasky. Tak. A když budete poslouchat, to má lílo. Doufám, že jste to slyšeli. Že jste to slyšeli? No. Tak těma kudátkama teď začnem. Čokoládovou kachničku. To je pro vás, kluci. Můžem? Takhle to vypadá, když jsou na Tak to jsem zapomněl na lejsky. Trapáry ty. Máme malý prst. Teď si dáme hál. Jak? A Peťo? Peťo? Tak pálí bombon. Potom vypadá takhle, když ho slečete. A nebo to vypadá? Ono má plesně víte?
Takže tak. Tak pro dnešek to bude Je to všechno. plesnivý, já vím. Loučí se s váma Ještě ne, co jsme zapomněli na tady. Patrik a Petr Bilý. Naschledanou.